Ahoj děti. Stranu nadepsanou 9 modrý kruh zakončíme třetím cvičením. Vy prosím přečtěte zadání. Počítej a napiš. Ano. Budeme rozkládat tak rozklad devítky. No to bylo samostatné video. Rozklad sedmičky, osmičky na tři části to už jsme dělali také v jiném videu, ale rozklad Devítky na tři části, to jsme ještě nedělali, takže to se podíváme. Máme rozkládat devítku na tři části. Tak označíme si matýskem 9, no a tento prostor musíme zaplnit třemi pásky, tak třeba. Pásek jedničkou, ze dvě okou, no a teďka ještě jeden a to bude šestka. Takže si můžu napsat, že devět rozložím na jedna a dvě a šest. Tak další. Třeba kde bych mohl dát nějaký dlouhý pásek, sedm. No a teďka na dva pásky to tam můžu dát takhle dvě jedničky sedm, plus jedna, plus jedna, no a já už si začínám moc hrát, místo toho, abyste vypracovali. Tak, prosím vás, jenom jsem mu chtěl ukázat, jak si můžete pomoci tím dopočítat len, takže se dejte do práce, no a až to vyřešíte, tak si přerušené video zase puste, no a porovnáme si řešení. Tak hotovo. Tady to cvičení je zajímavé v tom, že těch správných možností řešení je mnoho. Tak já vyplním rozklad 9. Mně se líbí, když ho rozkládáme na 4 a 5. Tak, 7. To se mně líbí. 5. A 1. To je 6 a 1. 8, já mám u osmičky rád rozklad 4 plus 4, ale to je 8, takže já mohu použít i 0, tak 4 plus 4 plus 0. A u devítky úplně mě fascinuje rozklad 3 plus 3 plus 3. Tři. Třikrát trojku použít. Tak, a teď se podíváme na to řešení. Tak, Tady jsou dole tečky, to znamená, že to nejsou jediná řešení. Tak, jestli jsem se trefil, hele, tady jsem se trefil. 9 rozložíme na 4 a 5. Tak tady. 7 rozložíme 5 na 1. Hele, tady to mají také, ale mají to jinak seřazené. Vlastně to je podobný rozklad. Tak, teď se podíváme na té osmičce, jestli jsem se. No, tak tady zase. Tady je ta 0 vepředu 0, plus 4, plus 4. No a u té devítky, jo, taky se jim líbí ten můj oblíbený 3, plus 3, plus 3. Tak, ale vy jste mohli mít jiná řešení, jiné kombinace řešení. Porovnejte si je. Kdyby to náhodou se vám nezdálo, tak použijte dopočítadlo. Na něm si ukažte, jestli je to pravdivé nebo ne. Takže děkuji za vaši spolupráci, no a těším se u další stránky.